Námět. Zpátky v červeném. Druhá část. Pane kapitáne! Scénář. Rimre, bude mít to salutování konce? Mám si zajít někam na kafe? Nebo si vzít rovnou dovolenou? Už to skoro bude. Tohle je můj speciální extra dlouhý pozdrav, který je vyhrazen jen důležitým lidem. Chtěl jste se mnou mluvit? Dělá mi starosti bezpečnostní systém naší lodi. U tepelného štítu se rýsuje možnost katastrofického scénáře. Ten, kdo ho špatně opravil, musel mít bez pochyby mozek velikosti zaječích varlat. Nicméně na trouby a německé turisty narazíte všude. Navrhuji bezpečnostní opatření. To jste fakt vymyslel vy? Dovolte mi tvářit se samolibě. Povolení uděleno. Výborně, Rimre. Jste chlapík. Ale ještě než půjdu, blahopřeji vám k výročí svatby. Určitě se vám po ženě hrozně stýská. Borůvkový muffin? Jako dělávala Marta. No tohle. Děkuju, Rimre, já... Můžete jít. A ještě jednu věc, pane. Zdravotníci tvrdí, že nám to už došlo, ale já jsem ve skladu objevil pár neotevřených mediboxů. Jestli to budete potřebovat, je to vaše. Bez dalších dlouhých řečí. Konečníková hojivá mast? Snadno aplikovatelná mast dodávaná se speciální rukavicí. Univerzální velikost. Vaše chůze vás prozradila. Moment. Rimre. Rád bych, abyste tohle doručil. Ale jistě, pane. To je adresováno mně. Dnes pořádám večeři pro pár lidí, které jsem se vyhlédl k vyšším cílům. A chcete, abych tam roznášel víno? Tahle zpráva je v skutku skvělá. Chci, abyste s námi povečeřil. Tak na skle večer. Jo, a je to na černé kravaty. Krevety či raci, já jim úplně všechno. Ale byl bych radši, kdyby nebyly černé. Ty moje by snad mohly být měkčí. Jděte už a vemte si na sebe, co chcete.